Iti ma! Sirup.cz, ty vole. No, jmenuji se tak. Ok, no. Dobrý jméno, ne? Jo, no. Takže seš sirup jako v reálu, jo? Tam mám, já jsem fakt nubka. Já jsem taky nubka. Sirupe, kde seš? Prosím. Mám pro tebe pampu. Jo, tak hej, kdo se ke mně staví? Kdo se staví k česrufě? Ježiši. Sirupu ne! To si pokadila, dáme. Do prdele! Já jsem spadnul. Ty buzíku, to si posral. No skin. Do prdele! Hej, sirupa, to si mě zabiju. Kámo, ty mi nikoho připomínáš. My jsi youtuber? Já jsem si totiž myslel, že jsi Storm, víš. Nehraju. Hej, nech to, já nemám věci, ty... Easy, tyjo, já jsem borec, zabil jsem ho. You were kicked from the channel. Yes! Nuky, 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 nuky. My jsme vyhráli, my jsme vyhráli. Myslíš, že vyhrajeme? Jo. Kam budem padat? No to je jedno. Co to vidíš to? Ty kruhy? Nevidím. Já tady vidím totiž nějaký kruhy. Já mezi ně proletím, počkej. Jo, to je úkol do Battle Passu. A jo? A jaký máš skiny? Máš nějaký koupený? Jo, mám jenom jeden. A jaký? Shadow Oops. Měl jsem Jump Shota, akorát že jsem ho prodal a koupil jsem si za to tuto. A já mám toho medvídka, jak je teď v shopu. Jo? Tak proč ho nedáš? Měj radši no skina. Okej. Okay. Týpek, tady. Já mám feed help? Ne. Ty ho dáš? Mrtvej. Ty jáš prdel, on ti neubral mě hápko. Dobrý, dáváš to? Jo, mrtvá, pojď. Kámo, ty to umíš tak dobře. Já jsem se dřív jmenoval Lel is my city a teď se jmenuju Lupinak.cz99. Ale jsi myslel sám to is my city? No, jako je to copyright, no, akorát, že jsem se to Lel vymyslel sám, víš. Také jsem se taky jmenoval i na Minecraftu, kde jsem ho hrál. Teď už ho nehrál, teď mi to přijde taková kravina. Do prdele, kdo po mě střílí? To jsi byl ty? Já ne. To byla halucinace má. Tady někdo už byl, ale nevybral cestu, to je retard nějaký. Hej, to střílíš ty? Ne, viděl jsem pryč od tebe. Jsi tady, kdo to teda? To jsi byl ty určitě. Ale viděl jsem, nejsem ani u tebe. Kdo to teda byl? Ty vole, pozor! Nevím proč tolik, ale okej. Okay. Ty vogo, jsi podkopal mě? Ne, no to někdo hodil nějakou bombu. Já nemám atroš dohat, to zacku. Kde je to? Jo, je tam dole. Mám rád to map! Pěkně. Jo, já jsem ho zabil, ale já jsem se on... A kolik máš solovinu? Asi 9. Co to zabil? To je jeho teammate, seři. Do prdele. Utíkej. Cože? Tak můžu utíkat. Jsem tě reslu už, ne? Ne, ne. Ty vole, viděl jsi, kámo? Jak se hned otočila a trefila mě? No tak to bylo docela... Ty vole, kámo! Co? Doufám, že se mi to nestane jako příště. Au, až má noha. Co jsi udělal? Je do ní kousnul pes? Ne. Hele, tam někdo je. Fakt? Jo. Tak to jdu do nich. Jo? Ale myslíš, že tam fakt někdo je? No, teď tam ty kompostelou schody. Fakt jo. Jo, a skočil tam dole teďko mě. Toho si napnul? Ještě ne. Jo, teď. Ty vlogo. Granáte, stůj! Kde je? Kde je ten granát? A kde je lupínek? Já jsem spadnul ze stromu. Žerou mě zombíci! Pomáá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 á
Čau. To si ne! Ty v pohodě. Ty jsi natáčel, kámo. Okay.